že naše výkony byly hodně nahoru do a dolů, ale potom, co jsme přijeli na bootcamp, tak se to o dost zlepšilo. Měli jsme v té hře po každé vymezený objektiv, do kterého jsme hráli. Mně přijde, že ten typik jsou dobrý kvůli tomu, že přináší to prostě do botu, ne? Přesně tak. Máš prostě rychlost. To je to, co hraješ Sinners pořád, dokola. Do zápasu jsme vstupovali s tím, že nás Sinners už nemůžou jak vlastně překvapit. Měli jsme velmi dobrou předzápasovou přípravu a byli jsme si jistě měř jistí, že vyhrajeme. Jaký plán? Vyhrát. Přátelé a kamarádi, vítejte při našem oblíbeném vyvrcholení tohoto spletu. Garp teďka velmi chytře, nejde k té rednice, vědom si toho, že dvojice ze Sinners zatím pušuje na botu, ale teď budou čelit tomu fightu, protože tady je Rufus, který čekal. Přichází teleport, stun na Garpa, ten dostává hrozně moc damage, Sacrifice, sebere tenhle ten kill, tady je Paranoia, dočte žorno, come on! Tady přijde Fear, on řeže dalšího, zárky basket, flash jenem do bezpečí, dostává scatter the weak. Rufus do série nastupoval tak, že nechce nic ponechat náhodě a vlastně ulehčil svým spoluhráčům hodně momentů. No u nás je takový klasický pojem, když Radovan řekne, tady můžou být, jo? A my vždycky tam naskočíme na ně a víme, že to prostě bude mošpiťárna. A pak vždycky Hero řekne potichu, no a jedeme, ty vole. Dobrá byl marksman kompozice, nepotřebuje tolik poškození. Možná teď by se ale zrovna hodil, protože basket umírá jako první, Vysek padá jako druhý a nevím, jestli vůbec si ho použít zoniu. Myslím si, že Radovan má hodně zásluh na tom, jak jsme hráli a na tom, jak jsme se zlepšili, protože on je ten, co většinou koluje a ten, co nám řekne, když je něco špatně. Byl prostě rozdílový hráč v obou týmech. Nice. Já jsem nevěděl, co se děje, Fusero. Do sezóny jsme nováčkama. Počítali jsme s tím, že to bude obtížnější a že budeme potřebovat více času na to, aby jsme si nějak sedli, ale nakonec nám to podařilo docela úspěšně, takže já jsem spokojený. Bude mít dost silný kit proti Vískovi a proti Garpovi, proti těm Squishákům. Orno dělá obrovskou chybu. Dělá obrovskou chybu, která ostojí život a najednou Sinners bojují ve fightu, který pro ně nevypadá tak dobře. Zvládají zabít Rufuse, ale Esuba bojuje dál, víš, že v zádech má přeskakujícího midlanera. Eris nemá moc životu a Esuba sbírá kill, ale pokračuje dál. Tak co, typovačka teď, kdo vyhraje? Protože jdeme do fightu. Evidentně si oba dva hráči potkají. Sleduj, jak mají obsazenou řeku Esubáci a co se proudí dál. Tady přichází Emperor's Divide, která byla použitá defensivně, ale zde jsou Sinners na jedné hromadě. Hero bere jeden kill a najednou to vypadá výrazně lépe pro Esubu a double marksman kompozice. S flashem směrem dopředu, to je Pio, který nachází Killer Instinct. V trojici hráčů, ale v tomhle sandwichi neměl jak přežít. Zlomový okamžik vždycky nastane, když vyhrajeme nějaký fight, najednou se tak nějak jako uvolním a cítím, že už to půjde dobře. A mě se pak rozšíří field of view prostě. Vidím tam všechny ty playa najednou. A proti Vikingům jsem to měl zamožený celou dobu. Když také Suba, že skolapsuje dost rychle. Teďka basket by zase mohl mít problémy, protože Zárek je Rufus. A musí přemýšlet na unbreakable will a přichází spoustu true damage z reckless swing. Ještě víc true damage, ale háže Hero, který dokonce používá rocket jump směrem dopředu, teďka Sterak ale pomáhá Viskovi. Dokud nedostane ten depčer, dokud nedostane doka. Teď je to ale Pio, který společně s Ornem ještě bojují, sleduj Sátorák, máme mu pozici a Pio, který skáče dopředu, dostává jí. To hodně poznat, že jsme jako měli pod kontrolou ten draft a ten můj chogat pick, to jsem věděl, že prostě to je over. To je důležitý, zádech je ale Oriana, která stále bojuje a Eris, který zaměstnává v oba dva, jde po krýčku jako po prvním a ten šarek dál nakonec získá. Chogat je nezastavitelný. Ten ale proti si neznamně měl určitě velký vliv, jelikož vyměnili jenom mě, tak jsem si potřeboval dokázat, že vlastně na to furt mám. A že to byla možná i chyba. Tohle bude smite battle, kterou Sinners potřebují. Porsnou hodně ví, že musí jít hned, už je tam Cho'Gath. Nestíhají ten Olin, přichází teleport. Vysek stojí v tom pitu, je tam ale Feast. Vysek zapíná všechno, co má a utíká pryč. Feast přichází a tím pádem drag jde pro SMU. Tohle fight, který by ale pro Sinners mohl odpadnout docela dobře. Pozor ale na Ira, ten získává kill na Garpovi, najednou není frontlinka. Vašek to stahuje zpátky, tankuje to hlavně Olaf. Tady skáče jeden reset, druhý reset. Půjdeme pro třetí reset a skok na hlavu Piokovi. Suba má obrovský tempo a teďka jí vlastně nebrání nic v tom, aby neustále prešerovala všechny strany mapy, aby získala co nejvíc. Tady je Ragnaroka sleduje Viska, který prostě se běhne dopředu a hnedka chcípne. To je Feast a přesně takhle se hraje Cho'Gath proti Olafovi. Magnet Storm na tři hráče kupuje trochu času, ale Orno nemá dost damage a Pyok jak bysmen. Je to end, kluci. Flash od Hira směrem dopředu, ale ten už nebyl třeba, ale Eris získal za materiál. Let's go! Jak jsem velký, ty vole.
Jsem obrovský, ty vole. Asi nebudete úplně v šoku, když vám řeknu, že i tentokrát se eSuba stane šampionem naší ligy, že i tentokrát je eSuba nejlepším domácím týmem. Krásná práce, gratuluju. To byla dobrá, to pro mě, let's go. Viděl jsem, že sérii proti Sanders vyhrajem, protože můj tým hrál okolo mě, poslouchali mě a bylo to skvělý. Já můžu na záchod, kam to prostě... Děkuji všem fanouškům eSuby, že nás podporuje na streamu. Fakt si toho moc vážím. Děkuji mý rodině, tátovi, mámě i bráchovi, že mě podporují. Blízkým kamarádům, že mě podporují na Messengeru. Robocopovi, Randomovi, Karzimu a Idri, že mě podporují na Discordu. Fakt si to vážím, bez váh, by to nezvládl. Děkuji moc. Nevím, jak smítají šelendři, ale jednou na to přijdu.